Чего там? Да, казалось, я хотел бы сказать. Там? Так жалко. Где? Сейчас светит. Стоял. Понаимно. Jdeme na lodi do Jirska, tady je moře, nejde to vidět. Ho? No. Okay, listen, during deck 5, can you make your way up to deck 9 in the morning? Please come back down to deck 5, okay? I think we'll be the second one off the ship in the morning, so do come down quite handy for me, please. Because they won't let me to, they won't let me stay on the ship, okay? Mamo, že ráno, pět hodin máme při důle. Jo, a my půjdeme ty druhý příčet. Jo. Oblečte se. Myslím, že to řekl, že to je party to. Pět ráno. Budeme v Irsku. Tak budeme všechno mám.